Dámy a pánové, já jsem Andrew a vítám vás u nového videa a i u nové série Co by kdyby. V této nové sérii se budeme dívat na nejrůznější videa, co by kdyby se stalo. A dneska se podíváme, co by se stalo, kdybychom snědli plíseň. Takže jdeme na to. Pokud si někdy snědl kousek plesnivého jídla a přemýšlel, jestli ti z toho nebude špatně, nejsi v tom sám. Ty chlupaté skvrny, které vidíš, jsou jen špičkou ledovce. Neviditelné vlákna zvaná mycelium prorůstají hluboko do jídla a šíří toxiny, které nejsou na první pohled vidět. I když většina plísní není škodlivá, některé druhy mohou produkovat mykotoxiny, toxické látky, které mohou způsobit vážné zdravotní potíže, jako je nevolnost, zvracení nebo problémy s dýcháním. Takže příště, když uvidíš na jídle plíseň, je lepší ho rovnou vyhodit. Tak vidíte, pokud máte na jídle plíseň, tak to radši nevyhoďte do koše, ať se nic nestane. Určitě mi napište do komentářů, jestli vám tohle nová série líbí, jestli vám v tom pokračovat dál, hoďte odběr, ať vám moje videa neuniknou a uvidíme se zase příště. Zatím čau.